Ocelák mi dává motivaci dělat sport na velmi dobré úrovni. A to všeobecný sport, to znamená nejenom jednu disciplínu, ale více. A to je. A když se podíváte potom na tu postavu toho člověka, který dělá už 10, 15, 20 let jako sport, tak vidíte, že to někam vede. Jo? A hlavně, když je člověk starší a starší, tak vlastně si udržuje to zdraví. Moc se mě tady líbí, moje disciplíny ještě nepřišly a tak nevím, co do toho mám čekat, ale těším se samozřejmě. Chtěl bych se zúčastnit i dalších závodů.